Srebrenica, červenec 1995. A z obrovského množství uprchlíků, kteří se zběhli k táboru pozorovatelů z Modrých přileb, tedy Organizace spojených národů. Několik desítek tisíc lidí se tam v příšerných podmínkách tlačilo a hladovělo. Na fotkách vypadají jako z koncentračního tábora. A v červenci 1995 během jediného dne bylo vytřízeno na příkazy generála Mladiče přes 8300 takzvaných bojeschopných mužů, tedy oficiálně od věku 17 let až do stáří, ale historické důkazy ukazují, že do masových hrobů byly ukládány i těla popravených 14letých. Tyhle události byly sledovány celým světem v přímém přenosu. Modré přilby byly přítomné, o věcech hlásili, ale neměli mandát zasáhnout. Stejně tak o nich informovala i evropská a světová média. Svět pouze přihlížel a byl stejně impotentní jako v Rwandě ve stejném roce. Národní park Sjutjeska. Je to divočina, která se rozkládá na 200 km čtverečních. Tady vidíme i zasněžené vrcholky. Jsou to jedny z posledních nedotčených pralesů, starých 20 000 let se odhaduje. Je to určité jedno konkrétní místo, které já nevím. V tuto chvíli nejvyšší vrcholek, asi to zkomolím, Maguč nebo něco takového, má 2300 metrů. A tady se nacházíme u pomníku takzvané bitvy o Sjutjesku, ve které Titovi partizáni pod vedením Josefa Tita, tehdejšího generála a budoucího prezidenta, porazili nacisty, porazili Němce, a bez tohoto vítězství by Velká Jugoslávie nikdy nepřišla. Ostatně, když zemřel Josef Tito, bývalý to vůdce komunistů a svým způsobem vlastně diktátor, on v začátcích nekompromisně se zbavil svojí politické opozice, ale lidé si neustále Josefa Tita pamatují v dobrém, protože Jugoslávie měla svoji hrdost, velikost a sílu. A když zemřel v roce 1980, tak přišli na jeho pohřeb veliké osobnosti jako Madeleine Albright, francouzský prezident a další, což mluví o velikosti tohoto člověka. Takže tohle, prosím pěkně, je pomník připomínající vítěznou bitvu o Sjutjesku. Nacházíme se na slavném mostě ze 16. století v centru starého města Mostar. A tento most byl poničen během bosenské války, kdy později Chorvatové přiznali, že ho úmyslně vyhodili do povětří. Potřebovali k tomu 60 různých granátů a až ten okamžik to zabralo. A tento most byl, tuším, v roce 2004 nakonec jenom rekonstruován. Je to kulturní centrum a nejenom na konci července každého roku se tady odehrávají takzvané odvážné skoky, ve kterých mladíci ukazují, že nemají strach. A teď tady 3 mladíci, něco starší, si z toho udělali podnikačku a vyzývají nás všechny k tomu, aby jsme se poskládali na 50 € a potom, že třeba skočí. A má to pro mě hodnotu asi stejně jako pro vás, že? One group, 15 €, we need more, insane moment, jump! Imaju dvojica momaka nekakvi. Bosenská pyramida slunce je největší pyramidou na světě se svojí výškou přes 220 metrů. Je tedy mnohem vyšší než Velká pyramida v Egyptě, která má 147 metrů. Je to makačka, ale ať stoupám, jak stoupám, tak všude
vidíme ten samý základ. Ty samé vrstvy, ten jasný sklon. Takže tak. Tak je asi 9:30 ráno a já mám za sebou pouze 3 kilometry výšlapu, ale byla to makačka, obzvláště tady v tom závěru, tam jsem si připadal místy trošku nejistý, ale nepouštěl jsem se do velkých akcí, tak jak v Arménii, a šel jsem pouze na jistotu. Vidíme panoramatický výhled na městečko Vysoko a řeku Bosnu. A některé z dalších kopců v okolí by měly být další 3 pyramidy, ale já teď se nejsem schopný takhle ještě zorientovat, ale třeba na to přijdu. Tady vidíme první známky ruin středověkého hradu Starý grad Vysoký ze 14. století. A ten hrad byl nejspíš opuštěn před rokem 1503, protože v dalších dokumentech historických už není zmiňován. Jsem tady první na vrcholku a myslím si, že to tady minimálně v létě tady každý den půjdou nějací lidé. Tady ten projekt archeologický na bosenské pyramidě by si zasloužil mnohem větší financování, ale zdá se mi, že je to víceméně... A tohle bude pyramida, si myslím, tohle bude pyramida. Ale bohužel je to spíš na dobrovolnické bázi.